Já vás zdravím, přátelé moji milí. První adventní neděle. První adventní týden v tomhle roce. Začátek prosince. A ten je chronicky známý jako advent. A advent znamená očekávání. Čekání na zrození. Čekání na zrození světla, Jezulátka, očekávání. Tak bývá advent často pojmenováván nebo vysvětlován. Jenomže všichni taky dobře víte, že člověk by neměl mít žádná očekávání. A o tom se taky léta dlouho mluví. Aby nebyl zklamaný, když nedojde k jejich naplnění. Já se často setkávám s tím, že lidé, možná to nejsou očekávání, ale jsou to takové stavy, které už by se mohly blížit možná pocitu bezmoci. Říkají, prostě já už fakt nevím, co mám dělat, tak musí se něco stát. Nebo neřečeno takto přímo explicitně, ale v principu, tak mi ukažte, co, dejte něco, udělejte někdo něco. A pak ti lidé to vlastně posuzují, jestli to bylo pro ně dobré nebo nebylo. Něco se má stát? Samo? Musí se něco stát, velmi často to lidé říkávají. No a ono se často stane. Jenomže vždycky se stane ve shodě s energií, ve které se člověk ocitá. Buď dlouhodobě, anebo v těch chvílích, kdy tohle to vyslovuje. A vyslovovává to často opakovaně. A pak to, co se stane, nemusí být a nebývá z pravidla v souladu s tím, co člověk potřebuje. No, a pak tady máme advent. Vlastně takovou dobu, ve které lidé nedělají nic jiného, než že očekávají Vánoce. Pravda. A jsou potom zklamaní? Kdo ví a jak kdo? Ale už víme, že je očekávání a očekávání. A že v tom může být i rozdíl. A že není potřeba je jednoznačně, hromadně zavrhovat. A to adventní očekávání v podobě příprav na všechno krásné a dobré, to je úplně něco jiného. Víte co, advent má svoje energie a má svoje významy pro ten náš praktický život. Má prostě velké významy pro ten život fyzický, duševně, duchovní. Advent i Vánoce. A já o tom taky mluvím celá léta. A taky by se mohlo zdát, že už není skoro co nového říct, že se to musí opakovat. Ale není tomu tak. A já k tomuhle videu, k prvnímu adventnímu týdnu letos, teď, pozývám děti. Děti. Já vím, že jsem v předchozím videu říkala, že to bylo poslední video s veřejně dostupnou meditací. No, a že všechny další meditace už budou jenom pro členy
takže se můžete připojit. Mimochodem psalo mi několik lidí, že nemůžou najít tlačítko připojit se na YouTube. Tak jsem to prohlížela a zjistila jsem, že ono se neobjevuje na mobilu, ale objevuje se na počítači, na notebooku. Tam najdete tlačítko připojit se, kliknete a tam se všechno dovíte a tam bude speciální obsah a postupně ho bude samozřejmě přibývat a přibývat. Za zmínku stojí ta třetí varianta, ke které se můžete připojit, protože v ní vám daruju každý měsíc terapeutické setkání zdarma nebo v té ceně. Tak, dobrá. Říkala jsem, že to byla poslední meditace. No a hned teď v tomhle následujícím už je to jinak, ale výjimky potvrzují pravidlo. Takže dnes a teď bude to platit, kdykoliv se budete dívat ze záznamu. Bude ke konci meditace pro děti. No, pro všechny. Tohle povídání posloucháte s největší pravděpodobností vy, dospělí, velcí. Tak poslouchejte ještě chvilku, pár důležitých adventních souvislostí zmíním a pak budete moci pozvat děti. A samozřejmě tu meditaci pro děti jim potom můžete pustit i kdykoliv později, kdykoliv jindy. Vesmír nezná čas, takže bude působit vždycky živě, aktuálně. Celý advent můžeme vnímat jako obrazně, jako 4 sedmiletí v životě člověka. Od jeho narození až po jeho dospělost. 4 sedmiletí. Je to takový zrcadlící proces, kdy na konci toho adventu, a vy to znáte z Vánoc, se narodí to Jezulátko. Ale z duchovního pohledu je to zrození světla uvnitř našeho bytí, ale to neznamená, že je to třeba uvnitř těla, ale je to i vně našeho těla. Ono zrození světla můžeme vnímat taky jako splynutí. Jako splynutí s božstvím. A k tomu jsou jenom o Vánocích ty nejpříznivější energie. No jasně, tohle je možné kdykoliv. Ale právě advent, ta doba očekávání, příprav, není nic jiného než očekávání toho splynutí s božstvím, toho zvyšování vibrací, zvyšování úrovně vědomí, zrození světla, jako kdybyste se svým vědomím ocitli v tom světle. Krása. Tomu je právě advent a advent je tou přípravou, důležitým obdobím. Vánoce a vánoční noci jsou tím jedinečným obdobím v roce, kdy je na to vlastně naše duše připravena. Právě i díky té přípravě a celému adventu. Připravena na to splynutí s božstvím. A tím samozřejmě se zvyšují vibrace. A tím také zažívá mnoho lidí ten blažený stav. A oni potom vlastně i v tom kolektivním vědomí jsou všechny prostě ve vyšších vibracích a pak
To pociťujeme kolektivně a společně. A je to velmi silné a velmi mocné. No pochopitelně, že se po člověku chce, aby tenhle ten stav udržoval každý den a celý život. Zvyšoval a zvyšoval. Ale dobře, tak když se tohle nedaří celý rok, tak o Vánocích, zejména teď o adventu v době přípravy na Vánoce, je dobré tomu věnovat pozornost vědomou, vědomě. Takže tenhle ten advent je teď vlastně takovým obdobím těhotenství světla. No a zároveň je to ta energie taky a z numerologie energie čísla 4, stabilita, 4 nohy u stolu. No a jak jsem říkala, 4 vývojové fáze, 4 sedmiletí ve vývoji člověka. Na začátku adventu, kde se ocitáme teď, to světlo začíná sílit. To semínka jsme zasadili už na podzim. Období, kdy nastoupila, kdy žezlo do rukou vlády převzal archanděl Michael. A ještě ho drží. Už se bude předávat archandělu Gabrielovi. Tak jsme zasadili semínka na začátku podzimu, no a teď roste, roste a poroste a bude sílit až do Vánoc. A teď v tomhletom prvním týdnu můžete vnímat právě jako obraz prvního sedmiletí života dítěte. Takže kdo máte děti, tak pro ty v tomhle videu bude závěrečná pohádková meditace. Ale ještě chvilku pro vás. Ano, tahle adventní příprava prostě není marná a je opravdu hodně důležitá, jenom ve vědomí. To, že budete připravovat cukrově, umývat okna, prát záclony a uklízet, to je taky v pořádku, to je ta čistota ve věce. Ale ona jde ruku v ruce s čistotou vědomí. Nemyslím tím úplně jako mysl, protože to se, jak říkáváme v Ostravě, plantá všude možně. Ale to vědomí, to vyšší vědomí, to spojení s vyšším vědomím. A řeknu vám ještě v tomhle videu, zmíním se o evangeliu podle Lukáše, které právě v loni četl pan farář na mši při první adventní neděli. A já vám ho teď přečtu. Mějte se na pozoru a bděte, praví evangelium. A budou znamení na slunci, měsíci a hvězdách a na zemi úzkost národů, bezradných před hukotem a vlnobitím moře. Lidé budou omdlévat strachem a očekáváním toho, co přichází na celý svět, neboť mocnosti nebes se zatřesou. A potom uvidí Syna člověka přicházet v oblaku s mocí a velikou slávou. Když se toto začne dít, napřimte se a zvedněte hlavy, protože se přibližuje vaše vykoupení. Mějte se na pozoru, aby vaše srdce nebyla zatížena nestřídmostí, opilstvím a pozemskými starostmi, aby vás den soudu nezastihl znenadání. Přijde totiž jako léčka na všechny, kdo přebývají na celé zemi. Proto bděte a proste v každé době,
abyste mohli všemu tomu, co se má stát, uniknout a obstát před synem člověka. Proste, žádejte, praví evangelium, a mějte se na pozoru a bděte. A to je možná příprava, které je vyčleněna právě tahle část roku, advent. No baže, člověk by měl být bdělý a na pozoru neustále, to je pravda, ideální varianta. Ale ne vždycky je to možné a ne vždycky se tak děje. Ale pak je taky otázka, před čím má být člověk na pozoru. A každého napadne, no před tou hrůzou, před tím zlem. Ale jak ho rozpoznat? Jak poznat, co je dobré a co zlé, zvlášť v současné době? Jak poznat, co je pravda a co lež? Taky o tom mluvím v některých videí, jarních, letních. A existuje vůbec odpověď? Kde? V Biblii? V televizi? V médiích? Ve zprávách? Kde ji najdete? U rodičů? U vlastních dětí? Na Facebooku? Instagramu? Na Google? Google ví všechno. Všechno? Existuje vůbec? No, existuje. Já vím, že tušíte, co vám odpovím. A obojí. Dobro i zlo, zjednodušeně řečeno. I odpovědi se projevují jenom skrz člověka. Všechno, co člověk činí, se dostává do vzduchu díky jeho dechu, dechu toho člověka. A vzduch je plný vašich myšlenek, pocitů, slov, počínání. Vzduch je plný odpovědí. Vzduch je plný otázek. A vzduch je plný také Boha. A protože Bůh má pro vás, pro nás, pro všechny, na všechno jednu jedinou odpověď. A ta zní, ano, jak myslíš, tak se staň. Tak na všechno, na co pomyslíte, co vyslovíte, co uděláte, jak se cítíte, na to všechno Bůh odpovídá ano. A pomáhá to manifestovat. A to znamená, že to všechno má tendenci k realizaci. A tím je do určité míry taky vysvětlena ta teorie, že sami jste tvůrci svého života. A tím je vám taky poskytnuta nekonečná svoboda. Svoboda rozhodování, toho vkládání, tedy konání, myšlení, cítění a také i reagování. A Bůh víte dobře, že není žádná entita, ale je to to všechno. To všechno, co je. A co můžete zažít někdy jako splynutí. Splynutí s tím nekonečným zdrojem.
tak tím, co vydechujete do toho vzduchu a co se setkává s tím božstvím v tom vzduchu, tak tím si tvoříme svůj život. A kdyby jenom. Je to prostě proces dechu, proces vzduchu. Všechno, co do něho vydechujete a zpětně taky nadechujete, tak to je v principu ono splynutí. A ocitá se okamžitě to všechno u Boha. V tom nekonečném zdroji. A to je to, co má tendenci se potom projevovat v realitě. A proto platí, buďte pozorní. Buďte pozorní k tomu, co říkáte, na co myslíte, jak se cítíte, to je důležité pro děti. A co děláte? Buďte pozorní a bdělí. Bděte. A buďte pozorní. Mějte se na pozoru a bděte. Ono to zní trochu výhružně, ale je to nádherná, nádherná výzva pro nás, pro všechny. Abychom byli prostě pozorní sami k sobě, k tomu, co děláme, ke svým pocitům, k tomu, co vydáváme a vydechujeme do tohoto světa. Abychom byli pozorní taky k vlastním soudům, kritikám a odsuzování. To jsou ty meče do vlastního srdce. Protože tím vším se naplňuje celý náš životní prostor. Ten vzduch, který my sami potom nadechujeme. A taky ho nadechují všichni kolem nás. No a taky se tím trošku vysvětluje, že vlastně máme tímhletím odpovědnost za všechny. Tím, co jim darujeme prostřednictvím toho svého vlastního dechu. Protože Bůh odpovídá a žehná svým ano každému našemu počínání, veškerému námi vydechnutému obsahu. No, a když teda není možné být neustále, chápu všichni, chápe i Bůh, v takové pozornosti k vlastnímu počínání, pak díky Bohu tady máme rytmus roku s jeho svátky a těmi jedinečnými obdobími, která nám umožňují vlastně zvědomovat si tu vlastní pozornost a bdělost. No a teď je tou ideální dobou advent. Tak ráda bych vám všem předala tu zkušenost, že láska Boha, jeho pomoc a ochrana je a je neskonale mocná a je neustálá. Je bez pauzy, bez omezení, bez výjimek. Děje se pořád, opravdu kdykoliv a komukoliv. Kdo o ní požádá, tak žádejte, žádejte. Ale ruku na srdce, žádáte? Nebo se ostýcháte, nebo nevěříte, možná je tam z každého trochu. Kdo důvěřuje, že vzduch je plný Boha, stejně tak, jako je naplňován lidskými činy, ať už v té rovině mentální, fyzické nebo myšlenkové, energetické, tak nejenom, že si uvědomí velkou odpovědnost a
a smysl svého vlastního života tady a teď, ale pomáhá sobě přirozeně i druhým. No, tak na co se tedy máme připravit? Dobře. Já jsem se rozpovídala. Tenhle týden budeme zahaleni mocnou energií, která připomíná právě velmi intenzivně uvědomit si ten rytmus života. Rytmus všech cyklů, přírodních, životních, ročních, denních, měsíčních a té spirále věčnosti. Ne v kruhu. A v těchto dnech máte právě báječnou příležitost nahlédnout i na svůj osobní rytmus života, ve kterém jsou obsaženy všechny vaše předchozí myšlenky, pocity, slova, akce. Takže v tomhle týdnu můžete využít takového pohledu k poznání, že všechno, co se děje právě teď, je startovací čarou. A tak je to pořád. Je takovým tím bodem, se kterého se rodí události v proudu budoucnosti. A události, které nastanou po Vánocích v novém roce, ty budou zase vypadat podle toho, jaký obsah vložíte právě do těch svatých vánočních nocí. Je to krásně zařízeno. No, srdečně vás zvu. Krátká pozvánka. Je to opravdu jedinečné a nenajdete to nikde na světě. A konečně platí, že všechno, co se děje teď, je důsledkem toho, co se dělo a co jste dělali, mysleli, říkali v minulém čase, v minulosti. Takže tenhle první týden je přípravou na svaté vánoční noci, které souvisí právě s proudem minulosti, kterou budete moci prosvětlit, a s proudem budoucnosti celého nového roku, který budete moci nasvítit podle vašich vlastních potřeb, přání a záměrů. Nicméně opravdu jenom a teď jste nekonečně svobodní. A jenom teď se můžete rozhodnout pro svoji dobrou budoucnost. A takové chvíle uvědomování si těch souvislostí přítomného okamžiku s minulostí i s budoucností
probouzejí obrovskou tvůrčí sílu, kterou jste zaléváni z duchovního světa. Takže to můžete v tomhle týdnu pocítit, takovou jakoby sprchu duchovních, tvůrčích sil. Buďte k tomu pozorní, buďte bdělí, protože tyhle tvůrčí síly jsou velmi nápomocné. A nejenom při nějaké tvořivé práci, ale úplně v běžné každodennosti. No, a jak se cítíte teď? Teď máte důvod k oslavě, k radosti? To, jak se cítíte teď, podle toho bude vypadat vaše budoucnost. Dobře, dobře. Prostě jsme na začátku prosince a to je období, kdy se opravdu, jakoby řečeno tím naším jazykem, snadněji zvyšují vibrace. A to je potřeba. To je obrovská potřeba. Tak si můžete prostě nechat svoje vědomí vstoupit do místa, kde vyzáříte svoji vděčnost za všechno. A dovolíte, aby se tahle energie vděčnosti a světla přetransformovala a stékala taky do vašich reálných životů. Tak, dobře. Za chvilku můžete přizvat svoje malé děti nebo vzít si je na klín nebo posadit vedle sebe. A než se tak stane, tak ještě přichází jedna důležitá zpráva. Alespoň pro tento týden, když ne po celou dobu, když ne každý den a každou chvíli. Napodobujte svoje děti. Napodobujte je v jejich hluboké oddanosti vůči vám, vůči světu, vůči životu. To je princip, v jakém žijou děti. Napodobují. Napodobují všechno, co děláte vy. Jak myslíte? A hlavně, jak se cítíte? Ale teď, alespoň v době adventu, ideálně pořád. Alespoň teď v době adventu, když se připravujeme na to zrození světla, tak se dívejte na světlo ve svých dětech. A buďte vy, duší dítěte, které umí v tom svém velkém těle, velkém světě, velkém životě napodobovat dětskou důvěru, lásku a oddanost. Každé děťátko je úplně celé oddáno vám a vaší pomoci s plnou důvěrou. A tak můžete vy teď se úplně celé oddat Bohu. Tak. A teď ta slíbená meditace. Vezměte si svoje děti, pohodlně se posaďte nebo si lehněte. Někam se příjemně uvelepte. Můžete vzít malé děti, i ty nejmenší batolátka, miminečka. Můžete je nechat naslouchat téhle meditaci a nebo jí mi někdy převyprávět. Ale důvěřujte, že ať už je vaše dítě jakkoliv velké nebo malinké,
tak vnímá velmi dobře. Rozumí. Možná vy teď nerozumíte hned tomu, jak by tomu dítě mohlo rozumět, ale i to nechte stranou. A důvěřujte. Tak. Tak, děti. Děti moje drahé, já vás tady vítám. A jak už jsem říkala mamince nebo tatínkovi, pohodlně se posaďte, nebo si lehněte, nebo se uvelepte na klíně mamince nebo tatínkovi a poslouchejte. V jednom světě, dávno, dávno, dalekém, bylo krásně. Bylo jako v ráji. A všichni se tam měli rádi. A všichni byli hodní, laskaví a pomáhali si. A všichni milovali přírodu. A příroda milovala je. A teď jste děti tady, ve svém světě, se svojí maminkou, tatínkem, někteří se svými sourozenci, nebo s babičkou a s dědečkem. A jste doma, v teple. A to je stejně krásné, jako to bylo tenkrát. Tak, jako tenkrát, děje se i teď. A právě teď se ocitáš před nádhernou pohádkovou branou. Jdeš k té bráně blíž a blíž, až si úplně blízko a vidíš, jak se brána otevírá. Celá se otevře a ty vstupuješ dovnitř. Vstupuješ do pohádkové zahrady. A to je jako v ráji. Tak se tam rozhlídni, je tam nádherně, krásně, bezpečně a útulno. A před tebou teď právě stojí nádherná bytost, celá krásná, jako ze světla. A v ruce drží zlatou knihu. V té knize je napsáno, že všechno dobré a krásné je možné. Že i ty jsi dobré, krásné, zdravé dítě. Ta bytost se jmenuje Jánemi. A Jánemi ví všechno. Ví i to, co je v té knize napsáno. A teď můžeš úplně klidně ulehnout Jánemi do náruče a začínáš poslouchat hlas, kterým říká. Ničeho se neboj, dítě moje drahé. Anděl řekl, neboj se. Všechno dobré je možné. Ničeho se neboj. Všechno dobré, krásné a zdravé je už stvořeno. Všechno šťastné je stvořeno. Tak jenom nastav dlaně. A
a naber si. Naber si do dlaní tolik krásy, radosti, zdraví i hojnosti, kolik potřebuješ. Všechno krásné a dobré je ze světla. Naber si do svých dlaní, kolik potřebuješ. A teď si pamatuj, dítě moje drahé, že každé místečko, kterého se dotknu na tvém těle a všude kolem tebe, bude dotčeno a naplněno zdravím, radostí, krásou i hojností na všech rovinách po celý tvůj život. Teď cítíš, děťátko, jak je to nádherný, blažený pocit. A Jánemi tě začíná hladit od hlavy po celém těle, obličeji, vlasech, očích, hladí tvoje uši, krk, ramena, ruce, záda, hruď, bříško i nohy, každé místečko na tvém těle, a žádné nevynechá. Teď si to na chvilku užívej. Je to nádherný pocit. A ty, maminko, tatínku, nebo babičko, dědečku, bráško, sestřičko, vy také nastavte dlaně. Nastavte dlaně a naberte si do nich tolik světla, kolik potřebujete. Tak nabírejte a potom vložte do svého srdce. A vnímejte ten nádherný pocit. Nabírejte s vděčností a vložte do svého srdce. A ty, dítě moje drahé, máš ve svých dlaních světlo nejvyšší moudrosti. Světlo lásky, zdraví, klidu, radosti a hojnosti na všech rovinách. A kdykoliv se dotkneš čehokoliv na tomhle světě, tak si všechno a všichni vzpomenou na to, že krása a radost, že zdraví, láska i hojnost, že to všechno už je na tomhle světě stvořeno. A jenom tím, že se svýma rukama dotkneš čehokoliv nebo kohokoliv, tak to všechno dobré se začne probouzet a růst a zvětšovat se a síly. Stejně tak i tvoji blízcí, kteří si nabrali. To mohou dělat každou chvilku. A teď všichni cítíte blažený klid. A víte z celého srdce, že tak to je. A že to je možné. A že to je možné na celý život.
teď můžeš chvilku odpočívat v náručí Jánemi, nebo v náručí maminčině nebo tatínkově, nebo někoho jiného. A potom se vrátíš k té pohádkové bráně, vystoupíš ven a vrátíš se do svého světa, krásného, domů, do tady a teď. A taky si pamatuj, že do téhle pohádky se můžeš kdykoliv vrátit, kdykoliv vstoupit, kdy budeš chtít. Zajdeš k pohádkové bráně a ona se pro tebe vždycky otevře. Třeba jenom tím, že si na ně vzpomeneš a dovíš se možná ještě mnoho krásných a krásnějších věcí. A nebo tím, že budeš znovu poslouchat s někým, kdo ti je nablízku a kdo ti má rád tuhle pohádku. Tak to je. Tak se to děje. Tak se staň. A teď si běžte odpočinout. Všichni. Jste naplněni. Jste naplněni světlem. Vaše srdce i ruce jsou plné světla. Na pořád. Takže všechno, co budete dělat od téhle chvíle, je požehnáno světlem nejvyšší moudrosti, vaším srdcem i vašima rukama. Tak buďte šťastní.